bylo a teď mě čeká tohle, tohle a tamto. Tak, já jsem teda umyla teď nádobí. Prádlo nechávám doschnout do večera, jdu vyprat černou pračku, mám převlečený prostě radla a povlečení. Teď bych tady měla ještě trošku poutírat, povyhazovat věci, co mám povyhazovat. No a mám obrovskou radost a musím se s váma o to podělit, protože mi teď napsali z jedné firmy, kterou totálně miluju a absolutně bych nikdy nečekala, že mi napíšou na spolupráci a napsali mi, ale řeknu tady takovou tu trapnou youtuberskou větu, že vám ještě nebudu říkat, o co jde. Každopádně se na to strašně těším a potřebuju se podělit o tu svoji radost teď s někým tady takhle. A já teda teď douklízím, půjdu s Kublou na procházku, pak jedu do práce a teď jsem se domluvala s kamarádkou, že zítra půjdeme na snídani, takže se hrozně těším. Why you gotta get my hopes up? You said that you were staying over, but then I woke up to the cold air. How could you make me believe that there was something in between you and me? Yeah, I look around and I don't see you. Where were you in the morning, baby? You didn't leave your number for me. Left me without. You really felt this when we were talking about breakfast. You made it seem like we connected. Tak a my jsme se teda teď rozhodli s kamarádkou a s Marou a s přítelem té kamarádky, že půjdeme na večeři a na burgera, takže jedu tam. To je moje. Ne, to je moje, Kobli. Takže krásné dobré ráno, dneska už je úterý a já jsem si uvědomila, že jsem vás v tom prvním záběru ani nepozdravila, takže vás vítám u nového vlogu. No a já jsem se teda teď oblíkla a jedu, jak jsem říkala, na snídaní s kamarádkou. Jedeme teda tentokrát znovu do Nuanu, tak snad skončíme v Nuanu. A mám na sobě teda košily, na to mám takový svetrošaty, tady takhle dlouhý. Na to mám teda tady ten kabát zase z Talivejlu, kabelku a dám si bílý tenisky a jdu. Změna v plánu. Byla jsem venku asi 5 minut a málem jsem umrzla, takže beru normálně kalhoty, nechávám si pod tím tady tu košili a na to mám teda tady tu péřovku z Sinceje. A ty kalhoty teda vypadají takhle, jsou to takový šedý, roztrhaný rifle. A já jedu. Sedni! Sedni! Pac! Ona
miluje borůvky. Veď. Miluješ borůvky. Jo. Dobrý jsou? Dobrý jsou. Jo. Something in between you and me, yeah. I look around and I don't see you. Where were you in the morning? Krásné dopoledne, dneska už je teda středa a já jsem teď donatáčela video, který už určitě vyšlo, pokud se na tohle díváte tady na ten vlog. A dám ho zase dolů do popisku. A můžete si na něj překliknout a podívat se, točila jsem teda 50 faktů o mně, takže jestli vás o mě něco zajímá, takový docela... buď to vtipný nebo zvláštní věci, tak se určitě podívejte. No a já mám teda teď v plánu zase jít na oběd. Jdeme s Marou a s Marovou ségrou. Jdeme si sednout zase tady do restauračky na něco dobrýho a pak jedu si vybrat do jednoho obchůdku v Morici. Jestli říkám dobře, Galerie Moric. Tak si jedu vybrat oblečení, jdu se tam podívat do takového butiku. No a potom jedu samozřejmě do práce a večer uvidíme, jestli půjdeme na nějakou procházku nebo co se bude dít. No a ukážu vám teda realitu mýho natáčení, protože venku dneska nesvítí úplně slunko a není úplně hezky. Tak jsem si tady potřebovala rožnout a nastavila jsem si teda tady takhle lampičku hezky, která je z Pepka. To mi připomíná, že mám tady spoustu nových věcí, tak vám je aspoň v rychlosti ukážu, co tady máme novýho. No a první je teda tady ta lampička, která je momentálně můj pomocník při natáčení, protože krásně svítí a dělá mi prostě hezčí světlo na těch videích. Potom se vám teda ukazovala tady ty obrázky a my tady máme nově teda fotky, to jsem vám už ukazovala v nějakých záběrech, myslím včera. A prostě jsem si tady připla fotky, vytiskla jsem si je, tady jsme si dali větší fotku, akorát nám to trošku nevyšlo, ale to nevadí. A tam máme potom ještě jednu fotku. Tady do té knížičky Kobly jsem dovyplňovala fotky, akorát je musím ještě přilepit. Ty tam mám jenom vložený. No a pak tady mám teda tady tu kytičku, kterou jsem dostala od Maru na Den žen a měla jsem ji schovanou u něj v práci, takže tu tady mám taky teď novou. Pak máme teda tady tu novou umělou kytku z Pepka na záchodě, aby tady bylo trošku něco jako zeleného. Takže tady ta za 59 korun kytka z Pepka. No a pak mám teda ještě z Pepka nový tady ty dva polštáře a ty stály mám pod 79 korun jeden a mám takhle hezký růžovej a modrej, aby mi to ladilo aby mi to ladilo k těm obrázkům a prostě celkově k barvám tady toho bytu. No a to bych řekla, že je teda asi všechno. Ne, ještě jedna věc, dívám. Jsou teda tady tyhle granulky, je to značka ND a doporučila nám ji teda paní ve Zverimexu, že jsou totálně výborný. Oni úplně nádherně voní, že fakt jako, a já jsem si říkala, že bych to možná snědla, fakt voní nádherně a Kobla je potom úplně šílená, ona kdykoliv má dostat granule, tak začne prostě štěkat a strašně jí chutnej. A jsou teda s dýní, s borůvkama a s masem. A fakt jsou totálně výborný, takže jestli máte někdo zkušenost nějakou tady s těma granulkama, tak mi určitě můžete napsat dolů do komentářů. A nebo s jakýmakoliv jako granulkama, jestli myslíte, že jsou nějaký třeba lepší, máte vyzkoušený, že jsou kvalitnější, tak mi určitě dejte vědět a budu moc ráda, Kobla určitě ráda vyzkouší nějaký ještě třeba jiný granulky a
To by bylo asi všechno tady k tomu mini haulu nových věcí. Tak já teď jdu teda na tu schůzku do toho obchodu, jdu si vybrat nějaký ty věci. A pak jdu do práce, no a dneska jsme si teda na tom obědě domluvili, že možná půjdeme do kina. A půjdeme teda 4, jakoby 2 páry. A my s Marovou ségrou půjdeme na lovení. A kluci jdou na nějakou Marvelovku. Myslím, něco takového. Takže uvidím, jestli půjdem do toho kina a když půjdem, tak vám potom zase dám vědět, jaký byl ten film, jestli stojí za to na něj jít a tak. Takže já jedu. I'm free as a bird when I'm flying in your cage. I'm diving and dipping, I'm riding with no brakes. And I'm bleeding in love, you're swimming in my veins. You've got me now. We out here dripping in finesse. It don't make no sense. Out here dripping in finesse. You know it, you know it. Dripping in finesse. It don't make no sense. Out here dripping in finesse. You know it, you know it. Skin covered in ego. Get to talking like you're involved, like a rebound. No control, no space. Doufám. Takže krásné dobré ráno, dneska už je teda čtvrtek. A já vám chci teda teď ukázat, co jsem si vybrala včera v tom obchůdku. Tak, je to teda obchůdek Flamingo a je v Olomouci v galerii Moritz. A vybrala jsem si tam teda dvě věci. Tak, první je teda tady tohle bodíčko. A je to prostě takový průsvitný sexy bodíčko, který není úplně na denní nošení. Každopádně já jsem si říkala, že na fotky a prostě třeba pod nějaký průhlednější svetr, to bude vypadat strašně hezky. No a druhou věc, kterou jsem si vybrala, tak jsou teda tady takový nádherný šaty. Já vám je asi ukážu, jak přijdu domů, tak vám je ukážu na sobě. Teď vám jenom ukážu tak jako, jaký ten vzor mají na sobě. Jsou takový modrý s takovýma barevnýma kytičkama, vypadají nádherně a já tady tu kombinaci barev teď miluju, totálně na jaro. Takže to jsou dva kousky, teda, který jsem si vybrala a odkaz na věci a na stránku Flaminga vám dám zase dolů do popisku, kdyby se vám něco líbilo nebo kdybyste se chtěli mrknout. No a já teď jedu teda momentálně na focení s Barunkou Gájovou, s mojí kamarádkou, která je fotografka. No a právě se mi hodí docela tady to bodíčko, že by to mohlo vypadat na fotkách jako pěkně, tady zastrčený v těch retro kalhotách. No a to je tak všechno, co jsem vám asi chtěla říct. Jdu teď na focení, jedem do Long Story a jedeme si sednout na kávičku. Akorát je škoda, že já pod tím mám podprsenku, takovou tu bez ramínek tělovou. A ona tady trošku jde vidět, že je větší než ty košičky a já jak nemám prsa, tak mi ty košičky prostě nedrží bez té podprsenky, takže nevím co s tím, každopádně to bodíčko se mi fakt líbí. I kdybych na to jako něco přehodila, že by to nebylo tak moc vyzývavý, tak si myslím, že to bude vypadat hezky. Já si na to zkusím dát svetr, protože je venku zima a já si na to stejně musím něco dát, takže si na to dám svetr a uvidím, jak to bude vypadat. A nebo přemýšlím, že možná i pod to, kdyby se něco dalo, tak by to možná vypadalo hezky. No vyzkoušíme. Každopádně se mi to hrozně líbí. Ty šaty jsou totálně nádherný. A já se hrozně těším na jaro, až budu nosit, nebo v létě. No. V Rezervedu jsem si včera koupila tady takovej svetr, no to nevypadá, ale je to svetr, je to takový jako tlustější, z takové hrozně příjemné látky. A je teda větší, mám M-ko a chtěla jsem, aby to byl takový jako oversize. A tady jsem si ho zastrčila, no a moc pod tím teda to bodíčko vidět nejde, každopádně to nevadí. A má to teda tady takhle rukávy.
takový zvláštní. A tak, já jedu. Co ty tam ukazuješ, ten zadek koblí? Takže jsem tady vlastně s Kačkou a s Barčou. Jo, počkat, dvě, nevím. Tak krásné dobré ráno, omluvte za mnou neustlanou postel. Každopádně dneska totálně nestíhám, protože mám práci na ráno a potřebuji ještě oběd spoustu věcí. No, nebudu se vymlouvat, prostě se mi nechce ustýlet postel, takže ji ustelu, až přijdu z práce. Mám dneska na sobě teda tady tu koženou bundičku, která je ze Sinceje, z rezervy jdu tady ten svetr, který jsem měla na sobě i včera, kalhoty jsou taky rezervet pásek, New Yorker, růžová kabelka a dneska jsem si udělala tady takovej culík a la Ariana Grande a vyrážím do práce a objíždět asi tak milion různých úřadů a věcí a tak, takže... jedu. To bude hezky, že? Tak, my jsme před chvilkou přišli z dlouhé procházky a já tady mám teď udělanou kávu a jak jsem vám říkala o tom kině, tak my do toho kina nakonec jdem dneska, takže vám nejspíš řeknu, jaký to bylo až v dalším vlogu, který chci natáčet už, nebo začít natáčet už zítra, protože jdeme na dům, tak abyste zase viděli, co se tam děje novýho. No a já se chci omluvit, že tenhle vlog bude malinko kratší, protože chci začít právě zítra točit druhý vlog, protože kdyby ho točila ještě zítra, tak už by byl zase hrozně dlouhý. Takže tenhle vlog bude malinko kratší. Já doufám, že vás bavil, že jste se něčím inspirovali a určitě mi napište, jestli chcete další vlogy dolů do komentáře. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže mějte se hezky. Pa.